krásně. Nebo? To je ono, paráda. Jo, to bude. Ne. Ha, ha, ha.
Michal. Takže jde nám. Jde nám. Jde nám. Jde nám. Jak si prostě musí dojít, no. Takže pálka si smaže, nebude to řešit. Ty vole! Thank you.
zjistila, že na ten plot tady. To je to Ebo. Tam, ještě. Jejda. Jo, vlastně, jo.
Jo, pojď. Já jsem ani neprodostoval.
Thank you.
to ostrožení. Co máš? Co? Že? To luk? Thank you.
Začátek pátého. Ať se jde na no? Tak to rozsvítí.
auty, první byla na prostě. Nebo. Good.
Hovno, ostrý kaučík, já vám to ukážu. A už tam letí. That is shoes! Pojď, ale to je pro cyklisty. Až dohrajeme zápas, jo? Po ní hrajeme zápas a potom půjdeme pálit. Neblízej to, ty knedlo. To je fakt humus, nelízej to, dembis. No, babo! Babo! Jebne. Gracias.